Dámy a pánové, pozor, padá liška, něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, abych přišel s dalším dnem, další úlohou z Advent of Code. Tak jsem tady. A snad se mi to tentokrát podaří vydat i v ten den, ve který jsem chtěl. Což znamená, v ten den, kdy je uveřejněna úloha, vydám i video. Tak doufám, že to takhle i vydržím a že to bude fungovat, protože já bych to jednou chtěl takhle konečně dotáhnout. Jak vidíte, už jsem zase u sebe doma, elektřina svítí, proto jsem si tady rozsvítil 2 světla jenom. To je málo, moment. Když už nám ty energie zlevňujou, tak to pořádně osolíme, že jo? Tak, o tom tady nechci dneska mluvit. Ještě jsem si tady udělal kafičko do hrnečku, který je vlastně brandovaný Advent of Code, to je z minulého roku. Tenhle rok si asi hrneček neobjednám, protože jsem zjistil, že se vším všudy i s clem, tak je to vlastně nejdražší hrnek asi tak v Evropě. Jo, ale kdybyste někdo chtěl vydražit, tak ten hrnek mě asi stál na konci asi 800, abych nekecal. Jo, bylo to hodně. Vlastně ten hrnek si stojí 500 jako na těch stránkách a potom jsem ještě k tomu platil další 5 kilo, něco takového to bylo, úplně šílený. No nic, kvůli tomu tady nejste, jste tady kvůli té úloze. Já si tady přepnu myš a jdeme se na to podívat. Máme tady druhý den a máme tady nějakou záhadu nebo hádanku s těma s kostkama. To bude velký. Takže my jsme byli vystřeleni tím trebušetem v minulém dni, jsme byli vystřeleni do atmosféry, potom jsme přistáli na nějakým Snow Islandu teďka, potom jsme se potkali s nějakýma jinýma elfama, který prostě nesněžej a budou nám vykládat o tom, proč nesněžej, to je taková klasika, že jo? Klasika politika. Proč to nejde a jak to nejde. A takže on nám něco tam vykládá. No a má pytlík plný kostek. Super. Tak jo, pytlík plný kostek. Stop it. Get some help. A vlastně v té první části máme vyhodnotit. Tady jsou jednotlivý ty hry. Úplně nevím, co to hrajou. Jo? To je úplně šáhne do pytlíku, vyndá kostky. Šáhne do pytlíku, vyndá kostky. Vrátí tam ty kostky původní a zase nechápu tu hru úplně, ale budíš, to bude nějaká asi elfská super hra. Takže během té hry on šáhnul do pytlíku, během té první hry šáhnul do pytlíku a poprvé vytáhnul 3 modré kostky a 4 červený. Zase šáhnul do pytlíku, vyndal červený, zelený, modrý. Zase šáhnul do pytlíku 2 zelený. A takhle tam prostě každou hru nějak takhle jako šáhne a vyndá. A naším úkolem je zjistit tady které hry jsou možný, pokud by teoreticky v tom pytlíku bylo jenom 12 červených, 13 zelených a 14 modrých kostek. Takže když tam šáhne a naraz tadyhle třeba vyndá 20 červených, tak tohle hra není možná, aby bylo v tom pytlíku tolikle kostek. Takže my máme tyhle hry najít a sečíst jejich IDčka, to je tohle čísla. Na první pohled úplně v pohodě, já se přiznám, já jsem to zprasil. Já jsem blbej a zprasil jsem to. Protože jsem to zadání trošku tak jako odbil si, ale to je jedno. Jsem to tak jako moc nedával pozor. Tak, tohle to je špatná verze. Já se potřebuju tady jenom přepnout. Dejte mi chviličku. A few moments later. Tak a už jsme na správné revizi, protože samozřejmě dávám to na GitLab, takže pokud si chcete podívat, jak jsem to řešil a chcete to vidět v nějakým svým editoru, tak si stáhněte repozitář, měl by být veřejně dostupný a můžete na to mrknout, jak jsem to řešil já a můžete to třeba nějakým způsobem modifikovat. Tak, první věc. Takže já jsem si tady vytvořil takovou jako strukturu, protože jsem původně začal tvořit strukturu, ta struktura asi není úplně potřeba, ale nakonec jsem si ji tady teda vytvořil. Ta struktura v sobě má IDčko a má, jestli je možná, či ta hra není možná, ta reprezentuje tu hru. Tak, potom tady samozřejmě zase tady mám tu metodu na načtení textáku, protože ten vstup tedy
jsou tyhle řádky, takovýhleho stylu. Zase myslím, že je to 1000 řádků, abych nekecal potom v tom reálném vstupu. A teďka tady, to je nezajímavý, to už jsme viděli včera. Parsed game. Pošlu do toho ten jeden řádek, který reprezentuje vlastně tu hru. Nejdřív si z toho vysosnu IDčko té hry, to udělám takhle. Jde to určitě udělat nějakýma regulérníma výrazama, ale ty já moc neovládám a takže tím pádem radši se do takových věcí nebudu pouštět. Takže vysosnu si z toho to IDčko té hry a to je prostě jenom zase jsem si odpočítal, kolik znaků si musím ubrat ze začátku, kde plus minus jako to číslo vlastně je, podle tady dvojtečky, protože každá ta hra nebo to game one dvojtečka, takže to se dá jednoduše takhle vyzobnout. Easy peasy. Potom jsem si tady udělal pomocnou proměnnou possible, tu jsem nastavil na true a teď jedu. Nejdřív teda si vytáhnu z toho, nejdřív si tady udělám substring a od té dvojtečky, protože ta dvojtečka, když tady otevřu ty inputy, třeba tady je ten reálný vstup, který potom řeším, jo, tak tady od té dvojtečky to celý, tady tohle si takhle vysosnu. Celý takhle ten řádek. Super. A potom to splitnu na ty jednotlivý tahání z pytlíku vlastně. Každý to tažení je právě odděleno středníkem. Takže rozdělím si to podle středníku a teď jedu. Takže každý vlastně vytažení. Nastavím si tady pomocný proměnný red, green, blue a zase každý to vlastně musím vyhodnotit teďka ty kostky. Teď mám ty kostky v té ruce a teď potřebuji vyhodnotit ten počet a barvu těch kostek, který ten elf teda jako vytáhnul. Takže zase si to splitnu podle čárky, protože zase ty kostky jsou oddělený takhle čárkou. Ještě to tady trimuju, protože oni jsou tam různě na konci mezery, tak abych měl prostě čistý vstup, tak si to ještě trimnu. To jsem tady dělal? Nedělal, to dělám až tady. A ty kostky potom, nebo to číslo a barvu kostky je oddělená mezerou, tak si tady ještě to rozdělím, vlastně ten malý fragment už si rozdělím vlastně teďka na 2. A jeden z těch fragmentů vlastně je počet a druhý ten fragment je barva té kostky. Tak a tady vlastně tohle je v Kotlinu, jo zase, pokud by se náhodou někdo na to kouká, tak psal jsem to v Kotlinu, programuju to v IntelliJ IDE, super nástroj, vlastně co se JVM, vlastně Javy a všechno, co se točí okolo, tak si myslím, že jako lepší nástroj není. A i když mi někdo může tvrdit, že neovím a takový ty různý textový editory, že v nich to jde taky napsat, jde, ale upřímně mně se už do takovýhle věci už moc jako nechce. Tak, tohle tam máme. Tady mám chybu. Já tady mám asi chybu. Tohle je chyba. Splitnu to. Jo. Tady jsem to. To ještě bylo z toho mýho původního pokusu, který jsem potom musel zahodit, protože jsem troubal, nepochopil jsem zadání správně. Ještě jsem si teďka toho všimnul. Dobrý. Tak, splitnul jsem, mám počet, mám barvu a podle barvy tohle je switch case vlastně v Kotlinu, tam používají when, takže podle barvy rozhodnu. Tak pokud je tam text red, tak červená se rovná count to int, ten počet převedu na int, protože tady ten počet furt mám ještě jako string, takže tady dám tu int. Proto samý pro zelenou, pro modrou. Takhle si to teda nějak jako spočítám. Pokud tam třeba není modrá, tak je nastavená na 0, takže úplně v pohodě. A teď já tady udělám akorát kontrolu. Pokud červená je větší než 12, nebo zelená je větší než 13, nebo modrá je větší než 14, tak ta hra není tím pádem možná, protože já hledám jenom ty hry, ve kterých je právě, ve kterých může ten trpajzlík nebo skřítek vytáhnout právě maximálně 12 červených, 13 zelených nebo 14 modrých kostek.
Takže takhle to vyhodnotím a následně si tady vrátím tu strukturu, kdy vlastně akorát tam předávám IDčko té hry a jestli je možná, či není možná. Tak a tady natáhnu si ten vstup, ten, převedu si právě, sparzuju si ty jednotlivé řádky, převedu je na tu strukturu hra a potom si tady akorát vypisuju nějaké informace, jenom pro kontrolu, vyfiltruju ty hry, které jsou možné a sečtu ty jejich IDčka a potom si to tady nakonec vypíšu. Tak, tohle co si spustíme, celý se to zpracovalo, nakonec je jenom 100, je to jenom 100 vstupů. Tak jsem kecal, jenom 100 vstupů a výsledkem mám 21.05 a když se tady podíváme, co jsem odpověděl, 21.05. Tady to, co jsem teďka tady opravoval, abyste to teda jako viděli, no to není moc na tom monitoru potom vidět, tak tady, co jsem opravoval, tak vlastně neměl ve výsledku ten důsledek, protože tady to je jedno. Ta chyba, co tady byla, tak naštěstí moc škody nemohlo napáchat. Takže dobrý. Tak, první hvězdu máme, teď se jdeme mrknout na tu druhou. Tak a máme tady tu druhou část úlohy. A ta byla vochlup těžší, ale určitě to nemá na první den. První den oproti tomu, teda byl opravdu osy na vzadku. Tak, co se změnilo? Já tady najedu na zadání. Tak, teď už neřešíme to, kolik těch kostek v tom pytlíku je, ale nebo jako řešíme to trošičku jinak. Jak jsem říkal, ta druhá část trochu modifikuje tu první část a my teďka musíme najít, jaký je minimální počet kostek v pytlíku pro každou hru, aby byla ta hra možná. Takže my tady řešíme, že teďka jsme tady vytáhli 3 modrý, 4 červený, tady nějaký zase modrý, zelený, červený, zase jiný počet a já teďka musím najít, aby kolik těch kostek v tom pytlíku musí být minimálně, aby ta hra existovala, nebo aby takováhle kombinace vytažených kostek mohla být. Je to trošku jiný, ale přijde mi to jako mega jednoduchý ve výsledku, jo? A myslím si, že nejvíc matoucí je tady to, že vlastně hledáme nejmenší možný počet kostek v pytlíku, ale vlastně hledáme maximum. To je docela, si myslím, taková ta správná záludnost těchto z těch úloh. Takže když já tady mám v té první hře se vytáhnou 4 červený, 2 zelený a 6 modrých. Pokud by jich tam bylo míň, v tom pytlíku musí být ten počet minimálně, aby to fungovalo. A já vlastně hledám maximální počet, když on do toho šáhne, tak já spočítám vždycky jako to maximum. Takže vždycky si držím, kolik vytáhnu modrých, kolik si vytáhnu červených, kolik si vytáhnu zelených. A vždycky, když vytáhne, tak se podívám. OK, je tam víc náhodou modrých, co teďka vytáhnu v tom druhém tažení? Není. Tak to nechám být, to, co už tam mám. Pokud je to větší, tak to zase nahradím. A teď se na to jdeme teda podívat. Ještě teda cílem je, potom vynásobíme vlastně ty 3 čísla, minimální počet červených, modrých a zelených, tak to vynásobíme a následně se to sečte. Jo, následně tím vypočítáme nějaký power, tady tomu říkají jako sílu. OK. Tak, tyhle si síly jednotlivých těch her následně sečteme a to je naše odpověď. Já jsem si tady udělal zase strukturu, to je to samý. Mám tady IDčko té hry, počet červených kostek, počet zelených a počet modrých kostek. Teda ten minimální, aby ta hra mohla existovat. Tak, tady v tom parzování, tady jsem skoro nic nezměnil, jo? Tady to je furt v podstatě to samý, akorát jsem změnil tady ten when block, kdy teda vytáhnu z toho že zase to projedu, dostanu se do toho bodu, kdy mám ten počet těch kostek v té ruce a teďka jedu, jo? Tak kolik je tam červených? A pokud můj aktuální počet, já jsem si tady vytvořil, vlastně jsem na začátku nastavím ten počet kostek na 0 a teď tady jedu. Pokud je menší počet kostek, ten, co jsem už našel nějaký, pokud je menší než ten aktuální, co jsem našel, co jsem teďka vyparzoval, tak to tím nahradím. A takhle to udělám u všech těch 3 barev. Úplně jednoduchý oproti tomu včerejšku, prostě úplně easy špízy.
A tak na začátku samozřejmě, když jsou nuly, tak to nahradím úplně čímkoliv, co tady najdu. A když něco najdu, když se vytáhne ta barva, nemusí se vytáhnout vždycky všechny 3 naraz. Takže takhle to spočítám. Je to jako fakt jako jednoduchý a následně tu hru vlastně ten minimální počet tady tak jako vlastně jako vrátím jako v té struktuře. Tak a tady už zase jo, načtu si ty vstupy, sparzuju ty hry, vytvořím si ty struktury těch her a potom si to tady akorát vypisuju, jak to vlastně je, nebo abych si to mohl nějakým způsobem zkontrolovat a následně udělám akorát tady součet, vynásobím ten minimální počet červených, zelených a modrých kostek, co jsem pro tu hru našel a následně to vrátím. Takže když to teďka spustím, tohle 100, jo, 100 her se mi načte a moje odpověď je 72 422. A když se na to teďka dojdu podívat, co jsem odpověděl, 72 422, bylo to správně a je to v pohodě. Máme hotovo. Ha! Fakt jako dneska. Dneska to bylo fakt jako jednoduchý, úplná pohodička jahoda. Akorát prostě včera jim trochu asi to jako ulítlo a nebylo to úplně vončo. A dneska to bylo docela zábavný a vlastně nejvíc času, když to tak jako zhodnotím, tak jsem vlastně strávil opravováním své chyby a vlastně zpracováním toho vstupu, protože jsem to tam musel různě rozparzovat, dát si na to pozor, jo, aby jsem parzoval to, co mám a kde mám hlavně, aby se mi toho prostě ty čísla a ty hodnoty vytáhly správně. Tak jo, lidi, tohle co byl druhý den, pokud se vám video líbilo, tak tam dejte like, případně tam dejte dislike, odběr se zvonečkem pro multiplatformní pruzení, pokud vás zajímají takovýhle typy videí. Já doufám, že vydržím díl než lidi z JetBrains, kteří to píšou taky v Kotlinu. A minule vydrželi asi 5 nebo 6 dní, možná víc, možná 10 dní vydrželi, teď mají naplánováno 12 streamů, oni to streamujou. Takže můj cíl je vydržet díl než ti borci s Kotlinem z JetBrains. A takže tak, mi taky prosím vás držte palce. A pokud všechno dobře půjde, uvidíme se zítra u dalšího videa. Jak jsem říkal, palec hore, palec dole, záleží jak se vám to video líbilo. Dolů do komentářů mi napište svoje názory, všechno. Zajímá mě cokoliv, co vás napadne, tak tam napište. Ať to je trochu k tématu aspoň. A jinak užívejte dne a dávejte na sebe pozor, protože ta zima, to je pěkný svinstvo. Mějte se. Čau, čau. A já jsem se napít. Samozřejmě. Tady z hrnečku, když už jsem si kurňa to kafe uvařil.